Ten, který je úplně v pohodě a užívá si mistrovství opravdu na klid, tak řečeno, je Aleš Opatrný. Podívejte se, klidná pohodová poloha, za chviličku druhé kolo mistrovské soutěže, Aleš, skvělá výkonní pozice, dva koně bez trestných bodů. Aleši, jaká byla noc na druhý závodní den? Tak samozřejmě nějaký pivečko bylo, přijela mi rodina, takže to bylo takový klidnější než ten první večer. Dneska druhé kolo, je vidět, že Eduard Petrovič přece jenom přitvrdil to druhé kolo, to se očekává i u jednotlivců. 100%, včera bylo docela dost čistých, nebo 8 čistých, plus myslím 2-3 byli s jedním trestným za čas, takže určitě můžeme počítat s tím, že přitvrdí. Jedno těžké rozhodování už tu dnes máme, Iva Holíková si bude vybírat ze dvou bezchybných koní, možná situace podobná čeká i tebe. A možná jo, ale to budu vidět za hodinu. Kdyby to bylo, ptal jsem se včera, ptám se dnes znovu před druhým kolem, kdyby to nastalo, který by to byl? To teď nemůžu říct, to uvidím opravdu po tom druhém kole, kdyby oba dva šli čistě, tak to musím udělat podle pocitu, který zrovna dneska skákal o něco lepší, musím zase taky brát, jak je už znám dostatečně dlouho, tak zase už budu taky přemýšlet, aby vydrželi ten třetí den a doufám teda, že se dostanu k tomuhle těžkému rozhodování, ale možná mi to usnadní, když třeba některý může udělat dvě chyby, to se může stát úplně jednoduše. Už jsme viděli dvě kategorie jednotlivců, která mají za sebou dvě kola, 25 a ženy. Ten vývoj obtížnosti parkouru tam je markantní, znatelný. Co se dá očekávat pro zítřek, pro třetí kolo? Tak myslím si, že stavitelovi to zatím vychází perfektně. První kolo měl docela dost čistých. Dneska už se to malinko vytřídilo. Myslím si, že v U25 jsou tři čistý. Takže si myslím, že diváci se můžou těšit už zítra na rozeskakování a věřím, že Eddie ještě zítra přitvrdí, takže si myslím, že ještě po dnešku není nic moc rozhodnuto. Díky, hodně štěstí. Taky děkuji.